pramen řeky Nisy. Tady jsem ještě nikde nebyl. Takže ze Šebestenic jsem byl v pramenu řeky Nisy. Pokračujeme dál. A sever, 630 km k moři. No. Jelikož jsem za celou cestu v České republice nenašel pořádnou rozhlednu, z které by bylo jasně vidět z vrchu ta cesta, kde pojedu, tak jsem ještě dneska z Liberce dojel nahoru na Ještěd a zhruba někde tady tím směrem by měla být česko-polská hranice a zhruba 600 km přede mnou je Baltské moře, kam se chystám dojet. No, kopeček to byl pěkný. Tak, a zvěříme se do Německa a jsme v Sasku. Takže nyní jsem přesně na hranici Česko, Polsko, Německa. Zdravím všechny kamarády a všechny přátelé, kteří mi na Facebooku fandí k mý cestě k Baltskému moři na kole. Dneska jsem zatím dojel do města Bad Maskau, který je vzdálený 139 km od Liberce, kde jsem dneska ráno začínal. A odpočívám tady v krásném zámeckém parku. A až se odpočím, tak ještě pokračuju dál. Tak ahoj. Teď jsem v Kubénu. Kubén je napůl německý a napůl polský. A řeka ho právě rozděluje. Takže to má dvě náměstí. Jedno v Německu, druhý v Polsku. Tady v Gubenu je poměrně zajímavá reklama na bike penzion. Kdybych to věděl, tak jsem se určitě ubytoval tady.
tady je to úplně nádherný. Sice fouká veliký vítr, ale počasí mám dneska krásný. Nicméně jsem se konečně dozvěděl, proč je to celý takhle oplocený. A proč jsou všude ty vrátka, které se dají otevřít, ale pán to vysvětlil. A je to z toho důvodu, že je tady spousty divokých prasat kolem řeky, tak aby ty prasata nešly do vesnice. Což teda mám teda trošku strach spát teďka u řeky, to jsem do teďka nevěděl. Ale nějak se s tím musím vyrovnat. Frankfurt nad Odrou. Ahoj Liduško. Zdravím tě a zdravím taky Aničku, Barunku a Marušku. Frankfurtu nad Odrou, kde si právě dávám kebab. Tam na tráv. Zdravím vás. Tak, mám za sebou asi 180 km. Mám toho docela dost. A tohle je opravdová nádhera. Takže šlapu jako magor, jedu asi tak 12 km 13 za hodinu. Vítr je strašný, ale nedá se nic dělat, lepší než kdyby pršelo. Dneska máme středu ráno. Je něco před 6 hodinou ráno. Se ještě pořádně nevyšlo. Takže je docela zima. A dneska bych chtěl dojet do Krampinu, což je asi nějakých 165 km. Pokud to zvládnu, tak bych zítra dorazil k moři. Je to paráda! Vítr přestal foukat téměř. Valím to 35 a nedá se to zastavit. Uhu! Tak řeko Odro, původně Niso. Tady se musíme rozloučit. Jel jsem vedle tebe bezmála 400 km. Jenomže ty dál, že jdeš do Štětinského záliv na sever a já musím Štětinský záliv obět západní strany. Takže se setkáme na moři. Ahoj! Tak tohle mě fakt nebaví! Jak blázen, jedu 12 km za hodinu a musím v tomhletom jet ještě asi 100 km. Ale já to dám. Jako mám toho docela dost, že dokud daleko jediná restaurace, tak jsem si vybrnal nějakou polívku. Protože jsem nerozuměl, jaká to bude, tak jsem to riskl. A ona je to polívka s červeným řepem, to bych se pohledal. Co pak v tohle může dát nějakou sílu? To mi ho vyndej. No nic s ním to, no. Mám toho dost dneska. Od cíle to mám asi 180 km. Trošku začaly skřípat kliky. Což je vidět, že to tady má malinkou vůli. Celá
tohle nerozbije, protože to teda nevím, co bych s tím dělal. Cesta už nic moc, jde pomalejc, ale do Ikremunde už to mám jenom 20 km a jsem v zálivu. Valíme! Přátelé, já jedu lesem, ale začínám cítit mořský vzduch. Tak už jsem skoro ve Štětinském zálivu u vesnice Varsin. A jdu si na hřbitov pro pitnou vodu, tak doufám, že bude pitná. Ahoj Liduško, ahoj Aničko, Barunko a Maruško, zdravím vás od Štětinského zálivu. Tohle to ještě není moře, ale v dálce vidíte ostrov Kuznojem, který musím obět z levý strany. Za ním už je Balský moře, kam dorazím zítra. Mám vás rád. Zdravím vás. Pořád jsem u Štětinského zálivu. V další vesnici. Za Gramminem. Nevím přesně, jak se to jmenuje. Tato vesnice, myslím, že se jmenuje Munkenbunden, nebo nějak tak. A vůbec jsem nesehnal ubytování. Jenom za 80 euro. To se mi nechce. Takže jsem si radši koupil za 20 večeře. A vypadá to, že budu muset využít tu síť. No, já, nevadí. Trošku se bojím těch divokých prasek. Tak jelikož jsem v městečku Munkenbunden nesehnal žádný ubytování, a to jsem zkoušel úplně všechno, dokonce jsem se zeptal jedných lidí, jestli bych u nich nemohl spát na zahradě. Dcera chtěla, otec to zarazil. Takže budu spát tady v hamace a tímto děkuju Janě Kaňukovi a Jirkovi Kaňukovi za pušení hamaky. Takže čau, nemám matrku. Dobré ráno ze spacáků. Takže noc jsem přečkal. Spalo se v tom docela hezky, musím říct. Ale taky musím říct, že jsem se teda v noci bál. Protože někam semle přišlo nějaký zvíře a začalo na mě jako nějakým takovým divným zvukem, jako kdyby štěkat. Tak jsem takhle kláckem začal bouchat u země a ono uteklo. Ale pořád jako štěkalo ještě hrozně dlouho, ale asi to byl pes, podle mě to byla senka nebo srnec nebo jelen, ale nevím, prase to nebylo, to by znělo jinak, no, takže to jsem se teda trošku bál, přiznávám. Nic, je 3:45 ráno, mě se ani z toho spacáku nechce, ale chce se mi čůrat. A vyrážím dál stříč s novýmu dobrodružství k moři. Právě stojím na mostě, přes který se dostanu na ostrov Usedom, Kuznojem a za tamhle tím ostrovem už je Balský moře.
Takže k cíli to mám 26 km a jedu krásným lesem po takovýhle krásný cestě. Ještě na ruce to skopečka. Je to báječný. Tak jako já to mám 25 km do kopce a teď se mě poprvé předjedou nějaký cyklisti. To snad nemyslí vážně. Radši mrtvej než druhý. Přátelé, do cíle zbývá 2 km. A je teda do kopce. A to uděláme. Posledních pár metrů a vidím moře. Juhu. Farei scoprire il più bel tempo della primavera, la primavera dell'amore.